přísahám při tomto tajném symbolu, že budu vždy poslušný organizaci, které jsem povinován svojí věrností. Přísahám, že se nikdy nespronevěřím jejím zásadám a že splním jakýkoliv příkaz, který mě bude uložen. Tak přísahám, kdybych se snad někdy přece dopustil zrady, ať moje tělo schoří jako tento tajný symbol. Česká televize uvádí dokumentární cyklus Mafie. Všechno v tomto filmu je skutečností. Někdy velice krutou skutečností, ale pravdivou. Italské mafie, jejich původ a historie. Sicílie, země, kde vládu nad lidskými osudy ve svých rukou pevně svírá moc světská a moc duchovní. Zároveň však byla Sicílie po celá staletí odtržena od center moci. Moci, která ji vládla a která ji vykořisťovala. V Palermu, rozhodně mnohem spíše než na sicilském venkově, prý došlo ke zrodu onoho fenoménu světa zločinu, který dnes známe pod pojmem mafie. Právě s tímto palermským kostelem, který je zasvěcen svatému Františku z Paoli, bývá tradičně spojován pod dnes záhadný původ této organizace. A třeba, že její nejhlubší kořeny jsou stále skryty v mlze smyšlenek a mýtů, můžeme považovat za jisté, že právě v příšeří klenby tohoto kostela se sformovaly základy tajné organizace, která bývá označována za první společenstvo typu mafie. Její zakladatelé pro nás zůstávají zcela anonymní. Tato zásada byla ostatně od samého počátku úhelným kamenem mafiánské filozofie. Dokonce i svým zevnějškem byli dokonale maskováni, skrývali se totiž pod kutnou pavlánů mnišského řádu svatého Františka z Paoli. To byl také důvod, proč je lidé označovali jako Beati Paoli, požehnaní pavláni. Objevovala se i další společenstva, která byla v podstatě organizována na stejných principech jako požehnaní pavláni. Přes propast staletí k nám však o nich pronikly pouze zlomky zpráv. Na počátku všech podobných tajných společenstev tedy stála takzvaná bratrstva. Ta, podobně jako požehnaní pavláni, jejíž symbol skřížených mečů a kříže zde vidíme, si vesměs uvykla vynucovat svoje zákony cestou násilí. Ostatně poznámka dávného představeného požehnaných pavlánů zní velice příznačně. Naším zákonem je naprostá věrnost. A k tomu, abychom ji dosáhli, máme k dispozici jedinou zbraň, strach. A jediným prostředím, kde může strach účinně působit, je atmosféra tajemna. Tato bratrstva se záměrně kryla aureolou zbožnosti. Svoje schůzky pořádala na posvátných místech. Tam se totiž cítila o to více v bezpečí. A takových byla po celém ostrově spousta. Patřila mezi ně ku příkladu hrobka kapucínů v Palermu. Dnes je z ní poněkud morbidní muzeum, kde se vybírá vstupné. Je to však dobře dochovaná ukázka míst, kde se kdysi odbývala tajná shromáždění. Ponuré mysterium smrti vzbuzující posvátnou bázeň. I to pomáhalo vytvořit mezi lidmi atmosféru tajuplnosti nahánějící děs. Tedy přesně to, co tajná bratrstva dokonale využívala. Chmurná atmosféra těchto prostor skýtala dokonalou scenérii pro tajemné obřady, ať už to byly zasvěcovací rituály nebo ceremoniální soudy, při nichž byly vynášeny rozsudky. Prakticky bez výjimky to byl trest smrti. Právě na podobných místech časem docházelo k propojení několika společenstev, až se konečně na těchto základech zrodila jediná organizace známá pod pojmem mafie. Nyní patrně nejrozšířenější slovo pocházející z italštiny. Jaký je však původ tohoto slova? Má svůj základ v arabštině nebo snad ve francouzštině? Jedná se to snad o jakousi skrytou narážku poukazující na smrt? Teorie jsou značně rozporné. Připomeňme si pouze jedinou. Za slovem mafie má být prý výkřik. Bolestný výkřik matky nad dcerou znásilněnou jakýmsi francouzským vojákem. Mafie. Mia filia. Výkřik,
který se údajně stal v roce 1282 signálem k povstání známému jako Sicilské nešpory. To jsou ovšem pouze historizující romantické domněnky. Někteří historikové se snažili vystopovat prapůvod této organizace v podzemních vlasteneckých hnutích 18. století a dokázat, že určitým způsobem tehdy mafie přispěla k revolučním převratům. Jiní badatelé zase tvrdí, že morálka, kterou se řídila mafie, může svůj původ odvozovat od principů vůdce Risorgimenta Giuseppe Mazziniho. Dokonce se tvrdí, že i samoslovo mafie pochází z počátečních písmen Mazziniho revoluční výzvy. Bylo by velkým omylem považovat mafii za jakýsi projev živelného lidového hnutí. Proto mafie, jak někteří nazývají rané období mafie, přece nevznikla se záměrem bránit čest lidí, upevňovat postavení rodiny a prosazovat pozitivní společenské hodnoty. Její cíle totiž nikdy nebyly určovány náboženským zápalem nebo dokonce ušlechtilou snahou pomáhat v tísni. Mafie byla vždy organizací zločinu, nebo možná ještě přesněji sítí celé řady zločineckých organizací, mezi nimiž existuje ve větší či menší míře podle momentálních potřeb vzájemné propojení. K tomu, aby dosáhli svých cílů, totiž aby získali co nejvíce bohatství a moci, sledovali všechny jedinou cestu, cestu zločinu, vykořisťování a přímého násilí. Zde na Sicílii se tedy mafie kdysi zrodila, a zde také vzrůstal její vliv. Je skutečností, že právě atmosféra Sicílie, třeba že už nikoliv výlučně, dodává dodnes mafii její typický charakter. V roce 1920 se fašistický vůdce Benito Mussolini pokusil odtud vykořenit kriminální fenomén. Jediným výsledkem, kterého se mu podařilo dosáhnout, bylo to, že dal podnět k jejímu exportu. Desítky mafiánských bosů totiž uprchly před perzekucí do ciziny. V roce 1991 italské ministerstvo vnitra připustilo, že v zemi existuje 186 mafiánských organizací s více než 5000 členy. Ale to jsou pouze oficiální údaje. Reálná čísla mohou být daleko vyšší. Obzvlášť to platí ve větších městech, která jsou základnou pro nejstarší, největší a nejmocnější mafiánskou organizaci, Cosa Nostra, které se ovšem počítá pouze elita. V Katánii, ku příkladu, asi z celkem 10 klanů mafiozního typu pouze 2 jsou prý součástí organizace Cosa Nostra. Největším úspěchem, jaký v mezinárodním měřítku Cosa Nostra kdy zaznamenala, byla spolupráce se spojenci při invazi na Sicílii za druhé světové války. V roce 1940 byl z vězení šéf šéfu americké Cosa Nostra Lucky Luciano přizván emisarem vlády plukovníkem Charlesem Poletym spolu s dalšími dony ostatních rodin na tajný summit v Palisades. Právě tady byl připraven plán spolupráce mezi mafií a americkou armádou. Taková šance byla ovšem pro mafiány darem z nebes, protože tušili, že jestli dnes pomohou vládě Spojených států, mohou naopátku očekávat určitou toleranci. A tu hodlali zejména v budoucnu dobře využít. Mužem, který byl pověřen, aby zajistil spolupráci sicilských klanů, se stal Vito Genovese. Genovese, Lucianův zástupce, uprchnul již dříve do Itálie, aby se tak vyhnul soudnímu stíhání pro vraždu. Právě on získal důvěru šéfů klanů mafie na ostrově a získal je pro dohodu, kterou byl uzavřen pakt mezi americkou a sicilskou mafií a armádou Spojených států. A tak díky tomuto vrahovi, ale také dalšímu neblaze proslulému zabijáku Franku Costellovi, který vybudoval velice efektivní síť místních špehů, Calogeru Vicinimu a dalším bosům mafie na ostrově, dokázali v červenci roku 1943 spojenci obsadit Sicílii doslova bez jediného výstřelu. Cosa Nostra naopak využila ochrany Američanů jako trojského koně, aby pronikla až přímo k srdci státní moci v Itálii. První krok, aby se prosadila v celé Evropě, byl učiněn. Odměnou za svoje zásluhy v zájmu Spojených států byl Lucky Luciano propuštěn na svobodu a okamžitě vypovězen do Itálie. Někteří bosové mafie byli pak zvoleni do veřejných úřadů. Cosa Nostra tak převzala vládu na Sicílii. V roce 1943 vzniklo na Sicílii separatistické hnutí, jehož cílem bylo proměnit ostrov v zámořské teritorium Spojených států. Mafie dala hnutí svoji plnou podporu. Lid se ovšem postavil proti a mafie na to tvrdě reagovala. Salvatore Giuliano byl nájemný zabiják mafie, který svoje chlebodárce později zradil a byl proto odpraven vlastními lidmi.
1. května 1947 přivedl oddíl gangstrů na kopec poblíž Palerma nazývaný Portella delle Ginestre. Odtud zahájili palbu do davu venkovanů. Výsledkem byl masakr. Po celé další desetiletí mafie okázale ignorovala zákon. Násilí ovšem vypuklo také přímo v jejich řadách. Američtí a sicilští kmotři proto svolali summit. Shromáždění se uskutečnilo v Palermu 10. října 1957. K rokování tu zasedli nejmocnější mezi zločinci obou polokoulí. Italská delegace byla vedena Lucky Lucianem, americkou vedli Giuseppe Bonanno, známý spíše jako Joe Bananas, a Carmine Galante. Dohodli se tu na základních principech, kterými se potom celé dlouhé roky řídila činnost strategie Cosa Nostri a nejspíše se jimi řídí dodnes. V historii sicilského zločinu se však objevilo nové jméno. Zdánlivě bezvýznamné horské městečko Corleone bývalo kdysi pověstné snad jenom vysokým počtem vražd. Dnes se stalo smutně proslulým jako rodiště zřejmě posledního opravdového kmotra sicilské Cosa Nostri. Ten od roku 1974 sedí ve vězení, kde si odpikává doživotní trest za vraždu. Čte Dickense a řecké filozofy, dokonce prý píše básně. Mnozí se o něm domnívají, že dnes už nemá žádný výrazný vliv, ale Luciano Ligio, jedinec říše Lucky Luciana, je stále nejobávanějším a nejrespektovanějším bosem všech bosů. Luciano Ligio sice neměl přímou účast na budování celosvětové sítě obchodu s narkotiky, nezúčastnil se osobně ani památného jednání v Palermu. Přesto si ze svého zapadlého městečka dokázal postupně zajistit dominantní pozici ve struktuře celé organizace. I ze své cely dokázal rozpoutat jednu z největších válek mezi mafiány. Vedli ji Bernardo Provenzano a Toto Riina. Klan Scorleone se z ní vynořil až na samém vrcholku organizace Cosa Nostri. Během pouhých 3 roků si klan Scorleone vybudoval pověst nejmocnější a nejbezohlednější mafiánské skupiny na celé Sicílii. Nicméně zatčených přibylo. Došlo k případům zběhnutí a svědeckým výpovědím. K obratu přispěla i některá úmrtí. To všechno přinutilo tuto dominantní skupinu mafie, aby zbrzdila svoji další expanzi. Její postavení začalo být stále častěji ohrožováno jak novými skupinami uvnitř Itálie, ale také agresivní konkurencí organizovaného zločinu, jeho americkými kartely, čínskými triádami, východoevropskými syndikáty, obzvlášť ruskými, a v posledním čase rovněž japonskou jakuzou. Nicméně klan Scorleone i nadále kontroluje takřka 70% obchodu s drogami v Itálii a ve Spojených státech a stále má velký vliv v celosvětové distribuční síti narkotik. Jeho roční finanční obrat se odhaduje řádově v miliardách dolarů. Valná část těchto peněz je reinvestována jak v rámci legálních, tak i ilegálních finančních operacích, které jsou umožňovány mnohdy zcela nedostatečným finančním dohledem v některých zemích. Z hlediska obratu kapitálu bychom mohli mafii zařadit na úroveň 11. nejbohatší země světa. Pro mafiánské organizace všude na světě se nezákonný obchod s narkotiky stal naprosto nenahraditelným zdrojem příjmů, na němž je postavena celá její existence. Kdyby nebylo obchodu s drogami, sotva by kterákoliv zločinecká organizace tohoto typu byla schopna přežít. Vzhledem k nejistotě veškerých odhadů a také vzhledem k tomu, že tento trh podléhá značným výkyvům, je prakticky nemožné stanovit finanční objem obchodu s drogami. V tisku se jej nicméně pokusili odhadnout na 44 miliard dolarů ročně. Bylo však chybou považovat veškerý italský organizovaný zločin za mafii. Existuje celá řada rozličných organizací mafiozního typu, které však nelze označovat za mafii v pravém slova smyslu. Nejpřesnější údaje lze dovodit z počtu zahajovaných případů soudního vyšetřování. Tak například v Kampánii se připisuje 70% vyšetřovaných zločinů mafiánského typu organizaci zvané Nová Camorra, zřejmě nejmocnějšímu zločineckému syndikátu působícímu na italské pevnině. Zbývajících 30% se připisuje další skupině nazývané Nová rodina. Ta se zrodila násilným rozštěpením uvnitř Nové Camorry a v současné době se starší skupinou tvrdě bojuje o kontrolu nad tímto regionem.
jediným zločineckým syndikátem, který bývá někdy mylně zaměňován s klasickou mafií, je 'Ndrangheta, usazená v Kalábrii. Podle odhadu policie lze soudit, že na 80% zdejších zločinů mafiózního typu lze připisovat právě této organizaci. Podle studie ministerstva vnitra k ní patří 142 jednotlivých skupin s více než 5000 členy. V Půlii je tato kriminální scéna mnohem méně přehledná. Zločiny mafiózního typu tu lze připisovat hned několika různým organizacím. Je to Nuova Camorra Pugliese, Sacra Corona Unita, Nuova Camorra Salentina, Nuova Familia Salentina Libera Lecce a ještě několik dalších menších skupin. Předmětem jejich společného zájmu bývá především pašování, zbraně a drogy. Všechny organizace, o nichž jsme se zmínili, včetně organizací sicilských, pracují ve spojení s menšími místními gengy a prakticky všechny jsou zapojeny do obchodu s drogami. Všechny místní zločinecké organizace udržovaly vždy kontakty se sicilskou mafií a sdíleli s ní společné zájmy. Když byl zatčen zločinecký boss Vito Ciancimino, našli se u něho dokumenty, které tyto úzké vazby potvrdily. Stále však platí, že to jednoznačně byla sicilská mafie, a přesněji vzato Cosa Nostra, kdo měl vždy rozhodující slovo v řízení organizovaného zločinu v Itálii. Menší skupiny nebyly totiž nikdy schopny proniknout na světový trh, aniž by využili rozsáhlou síť kontaktů Cosa Nostry. I z tohoto důvodu je potřeba pohlížet na jednotlivé lokální mafie jako na podpůrné skupiny Cosa Nostry na určitém území. Tímto způsobem si Cosa Nostra, ať už sama, nebo prostřednictvím těchto místních gengů, zajišťuje přítomnost v celé zemi. Bitva sil zákona s fenoménem organizovaného zločinu až příliš často ztroskotává na tom, že současný právní řád poskytuje přes příliš veliký prostor lidským právům. Nepřihlíží přitom dostatečně ke skutečnosti, že síla mafie pramení právě ze slabosti zákonné moci. Jako takřka každé společenství mafiózního typu má Cosa Nostra centralistickou strukturu s pyramidální hierarchií a autonomně fungujícími buňkami. Základnu vytvářejí tzv. Rodiny, které se obvykle nazývají podle území, v němž operují. Členové rodiny, nazývaní ctihodní mužové, bývají rozděleni do skupin po 10 osobách, kterým vydává příkazy capo de cima, šéf 10. Rodinu řídí capo familia, hlava rodiny, který má svého zástupce a pomocníky, kterým se říká consilieri. Vždy 3 nebo více rodin zastupuje capimandamento, což je oblastní boss. Tito bossové tvoří poradní výbor, zvaný cupola. Ten řídí capo commissione, neboli šéf poradního výboru. Tato osoba disponuje absolutní rozhodovací pravomocí. Trestem za porušení tohoto řádu bývá bez výjimky smrt. Právě z této přísně udržované struktury pramení síla mafie. V současné Itálii však válka s mafií dnes nezůstává jen věcí státní moci. Jak se zdá, stále ve větší míře se stává věcí i samotných občanů. Lidé si totiž začínají stále více uvědomovat, že organizovaný zločin rdousí hospodářství země, rozvrací její ekonomiku a brzdí jakoukoliv iniciativu. Demokratický systém vlády se totiž až příliš často jeví jako zcela bezmocný. Jeho mocenské prostředky selhávají a jeho neschopnost účinně zasahovat v lidech stále více posilují pocit, že velcí zločinci jsou v Itálii prostě prakticky nepostižitelní. I proto občas dochází ke spontánním projevům hněvu. Nicméně bez pevného politického odhodlání ze strany státní moci zakročit proti organizovanému zločinu i za cenu, že se dotkne i tak říkajíc nezadatelných lidských práv, nezůstanou tyto protesty občanů ničím víc než rozhořčeným projevem skutečného mínění lidu. 10. února 1986 byl v opevněném objektu soudu přiléhajícím palermské věznici zahájen první hromadný proces s mafiány. Nadějný počátek v nové éře války italské vlády s mafií.
Bylo tu 475 obžalovaných, padlo 28 rozsudků doživotí. Prokuratura požadovala úhrnem 5000 roků vězení. A potom přišly další soudy s dalšími obžalovanými, přičemž někteří z nich byli označováni za velké šéfy. Nicméně mafie přesto zůstává stejně aktivní jako kdykoliv předtím. Totiž ten, kdo kdesi doopravdy tahá za všechny nitky, jako by stále zůstával nepostižitelný. Záměrně zde říkáme ten, kdo doopravdy tahá za nitky, protože přes některé zavádějící informace mafie a další italské zločinecké organizace tohoto typu už dávno neodpovídají vžitému tradičnímu modelu, venkovským klanům pocházejícím z drsných venkovských končin. Hierarchii tradičně existujících dvou vrstev místní mafie, tedy těch, kdo vykonávají špinavou práci, totiž mezi tím doplnila třetí vrstva. Na scéně se objevil okruh mocných osob, které rozhodují v širších politicko-ekonomických souvislostech a které vytvářejí jakýsi vnitřní kruh mafie. Tito lidé využívají nižších mafiánských organizačních struktur nejen jako zástěrky, ale hlavně jako svoji prodlouženou paži při prosazování svých záměrů. Červenec 1992. Na Sicílii je vysláno 7000 vojáků, aby posílili zdejší četnické jednotky. V určitém směru lze hovořit o vojenské operaci. Akce, která je možná diskutabilní, možná ale nezbytná. Jediným jejím výsledkem však nakonec bylo to, že počas platnosti výjimečných opatření byla aktivita mafie skutečně utlumena. Třetí vrstva zločinu má svoje hluboké kořeny přímo ve společenském systému a mezinárodní konexe má prakticky všude. Výpovědi řady výše postavených kajícníků, jako byl ku příkladu Tommaso Buscetta, to jen potvrzují. Ostatně případ Tommaso Buscetti připomíná Joe Valachiho, muže, který kdysi ve Spojených státech v roce 1963 v živém televizním přenosu poprvé odhalil existenci této třetí nadnárodní vrstvy. A proti této úrovni zločinu už nelze bojovat s pomocí armády, protože se již sama stala součástí establishmentu. V 80. letech se pokusila zdravá část italského státního organismu využít skupinu vyšetřujících soudců v Palermu k tomu, aby prolomila stěnu mlčení o mertu, pověstný, neporušitelný příkaz mafie. Ale mafie dokáže reagovat tvrdě. 23. května 1992. Masakr v Kapači na silnici do Palerma. Jeho oběti, vyšetřující soudce a přední bojovník proti mafii, Giovanni Falcone, jeho žena a tři osobní strážci. 19. července 1992. Via D'Amelio v Palermu. Další masakr. Oběti, vyšetřující soudce Paolo Borsellino a jeho pět osobních strážců. Zvláštní tým nasazený do boje s mafií je prakticky rozbit. Tyto dva masakry nejsou jen příkladem bezohledné krutosti mafie, ale spíše připomínkou tisíců dalších bezejmenných obětí podobných barbarských činů. Ale ani u toho mafie zdaleka nezůstala. Brzo udeří znovu. Tentokrát v celé sérii útoků, které jsou nepokrytě vedeny s cílem dát svým protivníkům výstrahu a zastrašit je. 14. května 1993 exploduje nálož v ulici Via Fauro v Římě. 22 zraněných. Obětí akce se zřejmě měl stát novinář a populární moderátor Maurizio Constanzo. Nic se však již nehovoří o tom, že ve stejném místě bydlí rovněž Carmelo Canale, blízký spolupracovník vyšetřujícího soudce Borsellina, který zřejmě zná řadu tajemství ze zákulisí práce antimafijské skupiny vyšetřovatelů. Května 27. vybuchuje bomba na Via dei Gergofili ve Florencii hned vedle proslulé galerie Uffizi. Výbuch zabije 5 lidí. 2. června. V Římě, nedaleko Palazzo Chigi, sídla vlády, je odhalena a zneškodněna silná nálož. Mohla tu způsobit nepředstavitelnou spoušť. 27. července. Milán.
V noci exploduje blízko Muzea moderního umění bomba ukrytá v automobilu. Stejné noci vybuchují v Římě ještě dvě další nálože. Jedna před kostelem San Giorgio El Velabro, další poblíž lateránské baziliky svatého Jana, která je sídlem papežského vikáře římské diecéze. Zpráva mafie zní velice jasně. Podle zákonů světa zločinu má právo udeřit proti kterékoliv osobě nebo instituci, která jí bude stát v cestě. Dokonce ani skvosty italské kultury a katolická církev si nemohou před ní být jisti. Mafie si vytvořila filozofii, která odmítá uznat skutečnost, že nikdo, kromě státní moci, nemá legitimní právo užívat násilí jako donucovacího prostředku. Považuje proto i vraždu za vlastní formu výkonu spravedlnosti. Fyzická likvidace kohokoliv, kdo se proti ní postavil, je aktem spravedlnosti. Jestliže je někdo z příkazu mafie zabit, nemá být podle tohoto pohledu zavražděn, nýbrž popraven. Snad nejvýmluvnějším rámcem k uzavření celé diskuse kolem italské mafie by mohly být události na pohřbu soudců Falconeho a Borsellina. Dostavili se sem obrovské davy lidí z celé Itálie. Tito lidé chtěli vzdát hold obětem mafie. Zároveň to byla příležitost k rozhořčenému odmítnutí té hanebné skvrny, která palčivě zraňuje snad každého Itala. Mafie. Lidé dobře pochopili, že zavraždění dvou vyšetřujících soudců neznamenalo pouze okázalou likvidaci dvou nebezpečných protivníků italského zločineckého podsvětí, ale že bylo v prvé řadě zřetelným signálem mafie. V katedrále byli přítomní státní hodnostáři napadáni a postrkováni shromážděným davem. Nejednalo se o útok na konkrétní osoby, ale o výraz hněvu lidí nad bezmocností státních institucí. Lidé si znovu bolestně připomněli, že dnešní italská mafie už dávno není bratrstvem požehnaných pavlánů, ale že mafie se vyvinula v mocný zločinecký syndikát, který pod ochranou třetí vrstvy zločinu nabyl postupně gigantických rozměrů. Slovo Cosa Nostra v překladu znamená naše věc. Nicméně dnes toto naše neznamená už jednoduše italské. Jedná se totiž o celosvětovou chorobu, která může být vykořeněna pouze na bázi efektivní mezinárodní spolupráce. Demonstrativní projev lidu v Palermu byl nepochybně výrazem volání po projevu této vůle. Bohužel, pravděpodobné je spíše to, že ozvěna tohoto volání se časem zase rozplyne. Mafie ve světě. Rovnítko mafie Sicílie je sice tradiční, nicméně mylnou představou. Na Dálném východě totiž existovaly zločinecké organizace podobné italské mafii už po celá staletí. A dokonce je lze považovat za nejstarší zločinecké organizace světa vůbec. Hongkong. Bývalá britská korunní kolonie, ležící na pobřeží Jihočínského moře, jen několik desítek kilometrů cesty od Kantonu. Hongkong, nepatrná oáza západní civilizace, usazená přímo v srdci Orientu. A tato oáza západu, spíše ovšem v politickém než zeměpisném smyslu slova, nám může posloužit jako ideální výchozí bod k výkladu na téma orientální zločinecké organizace typu mafie. Mafie jako forma zločinu rozhodně není specificky italským fenoménem. Tato mylná představa vznikla totiž zejména zásluhou médií, která obvykle mívají tendenci realitu spíš zjednodušovat a generalizovat. Výsledkem pak často bývá nepřesná anebo přímo zavádějící informace, což může mít za následek zcela chybné chápání určitého jevu. Vzhledem ke své zeměpisné poloze, ale zároveň také vzhledem ke svému specifickému politickému a ekonomickému statutu, představoval Hongkong pro zločinecké syndikáty operující v mezinárodním měřítku doslova ideální základnu. Kromě takzvané třetí vrstvy zločinu, operující kdesi v ekonomické a politické stratosféře, je Hongkong působištěm početných lokálních gangů.
Svým vnitřním uspořádáním velice připomínají původní mafiózní společenství, totiž takové skupiny, jako byla Černá ruka, působící na přelomu 19. a 20. století v New Yorku, které rovněž představovaly předvoj mezinárodní mafie. Hongkongské gengy neměly nikdy takové kontakty, které by jim umožňovaly následovat příklad italsko-amerických gengů. Stejně jako oni, však byly přirozeným důsledkem přílivu kriminálních živlů přicházejících do země s imigranty. Tuto podobnost v organizaci by snad bylo možno pokládat za nepodstatnou. Nicméně podle známých fakt vykazují všechny zločinecké organizace stejnou charakteristickou strukturu. Tato schoda má svůj počátek v základní lidské potřebě bránit svoji existenci proti vnějším hrozbám. Jedná se o přirozený výraz snahy nalézt jistotu v etnické sounáležitosti. A tak si vždycky Číňané budou vytvářet svoje vlastní skupiny, aby uhájili svoje zájmy, a Italové také svoje vlastní, a tak dále a tak dále. Ale s kým budou nepřátelé nebo spojenci, záleží pouze na tom, co je zrovna výhodné. Hovoříme však o základních strukturách mafiánských organizací, kde si nahoře se přece stále rýsuje nezřetelná, za to vždy přítomná třetí vrstva celé organizační struktury. Hongkong je proto vlastně jakýmsi mikrokosmem, v němž lze spatřit, jak to funguje ve světě zločinu nejen na Dálném východě, ale také na západě. Tento model má kořeny, které sahají v případě Hongkongu až k roku 1841, kdy byla v těchto místech založena kolonie. Již tehdy potřebovaly zločinecké organizace ke svým obchodním transakcím bezpečné zázemí, zejména v případě obchodu se zbraněmi a s opiem. Příznačnou připomínku, jak již tehdy fungoval tento obchod, lze objevit na malém zapadlém hřbitůvku na okraji města, takřka bezprostředně na hranicích s Čínou. Tady mezi hrobkami, náhrobními kameny a lidskými příbytky nacházíme takzvaný Ďáblův dům. Uvnitř se nalézá asi 100 rakví z 19. století. V tomto případě jde o první nástroje ilegálního obchodu se zbraněmi a s drogami. Zločinecké organizace totiž mrtvoly přepravovaly z Hongkongu do Číny, napěchované zbraněmi a opiem. Nakonec byl tento trik odhalen a pašování bylo zastaveno. Avšak tento vpravdě ďábelský nápad přesto přežil až dodnes a stále je využíván. Letiště v Miami. Rakev, která sem byla dopravena z Jižní Ameriky, je otevřena ke kontrole. Mrtvola obsahuje 5 kilogramů surového kokainu. Cena na americkém trhu $300,000. Nic se tedy od doby Ďáblova domu nezměnilo. Stejně jako tehdy i dnes se drogy využívají v obchodních transakcích se zbraněmi. Pouze se v rakvích už nepašují ručnice, ale vojenská výzbroj mnohem vyšší účinnosti. Mafie se pokoušejí nalézat pro drogy úkryt až s neuvěřitelnou vynalézavostí. Hongkongská policie má dokonce malé muzeum, v němž své nálezy vystavuje. Umělecké předměty zabalené v obalu ze surového heroinu, exotické předměty napuštěné opiovou pastou, módní boty s podpatky plnými drog. Kormidelní skříň sampanu napěchovaná heroinem 999, nejčistším, jaký vůbec existuje. Hongkong lze pokládat za jakýsi odrazový můstek orientálních mafií směrem na západ. Vlastně celé území města a nových teritorií lze pokládat za jediný obrovský přístav, který v praxi slouží jako transitní překladiště veškerého heroinu směřujícího na západ. Jeho hodnota se odhaduje na 12 miliard dolarů ročně. Předpokládá se, že 50% z tohoto obchodu je v rukou orientálních gengů působících v Hongkongu a v Macau. V Hongkongu se pyšní, že proboj s místními mafiemi, obzvlášť s čínskými triádami, které získaly naprostou kontrolu nad obchodem, disponují nejlepšími policejními silami na celém světě.
Kontroly jsou většinou cíleně zaměřeny na lodní zásilky z takzvaně vysoce rizikových zemí, z Číny, Thajska, Filipín, Indonésie a z Vietnamu. Nalézt heroin je ovšem bezmála nemožné. Většina odhalení bývá výsledkem tajného typu samotných obchodníků s drogami, kteří mohou být ochotni obětovat část svého nákladu, protože tak se pozornost policie soustředí právě pouze tam, kam si sami přejí. Nesmírné zisky, které v případě heroinu údajně činí násobek 2000, umožňuje mafii kalkulovat i s dílčí ztrátou bez mrknutí oka. Zákon v Hongkongu vyžaduje přímo na místě provést analýzu nálezu a přesvědčit se o povaze látky. Pouze tehdy může policie drogu zabavit a podezřelé osoby zatknout. Hongkongští obchodníci s drogami sice neriskují trest smrti, jako tomu je v Thajsku, ale musí počítat až s doživotním žalářem a s pokutou až 5 milionů dolarů. Přesto však arogance triád a dalších zločineckých gangů sahá až tak daleko, že bezmála každá z těchto skupin s bohorovnou drzostí opatřuje balíčky s heroinem svým vlastním charakteristickým logem. Vlastně obchodní značkou některé z o něch nejstarších, nejmocnějších, ale zároveň nejméně známých mafií na světě. Banky, které podnikají v různých asijských zemích, spravují dnes vzhledem k nedokonalým fiskálním předpisům majetek nejen triád, ale také dalších mafií. A mezi ně samozřejmě patří i americko-sicilská Cosa Nostra. Ovšem mezi syndikáty, které v Asii nejvíce vynikají obratností v praní špinavých peněz, náleží především Wuxing, 14K, které se na scéně objevily někdy ve 40. letech, Sun Yi'an a Velký kruh triád, o kterém se tvrdí, že je tvořen bývalými rudými gardisty, kteří uprchli z Číny po kulturní revoluci. Podle dostupných zpráv zisky recyklované v Asii, pocházející hlavně z obchodu se zbraněmi, narkotiky a z vydírání, prostituce a hazardních her, ročně dosahují zhruba 5 miliard dolarů. Skutečná čísla budou nepochybně mnohem vyšší. A třetí vrstvu mafie, která dokázala proniknout na takřka každý finanční trh světa, nekontroluje už vůbec nikdo, protože je jednoduše nekontrolovatelná. Brána do Bombaje. Vstup do Orientu. Tímto obloukem vstoupíme do jedné z nejpodivuhodnějších zemí světa. Do Indie. Obrovská země s 1 miliardou obyvatel a populačním přírůstkem více než 20 milionů ročně. Národ je sociálně rozdělen do kast a podkast. Obyvatelstvo náležící k řadě různých etnických skupin, které navíc rozdělují i naprosto odlišná náboženství, žije vedle sebe často v příkrém kontrastu. Tato extrémní etnická, sociální a náboženská roztříštěnost, která je markantní obzvlášť mezi nižšími společenskými vrstvami, vždy představovala vhodné podhoubí pro vznik bezpočtu gangů a drobných lokálních mafií. V poslední době jsem proniknul nový fenomén. Organizovaný zločin, obzvlášť čínské triády. Ten tyto tisíce malých gangů buď pohltil, nebo je alespoň pevně ovládá. Platí to stejnou měrou o venkově jako o bídných slamech, které se množí dokonce přímo ve středu velkoměst, jako tento v Bombeji. Prý se má jednat o největší slam na světě, v němž žije přes 300 tisíc obyvatel. Nesmírná bída spojená s pocitem bezvýchodnosti zde nabízí velkým zločineckým syndikátům takřka nevyčerpatelné lidské zdroje. Vyděračství, šmelina, prostituce, žebrota a drogy jsou pouze příklady mnoha obchodů, jimiž se zabývá indická mafie. Indie je jedním z předních světových producentů opia. Je to více než 800 tun ročně. Oficiálně je tato produkce určena výhradně pro legální účely, ať už přímo zde v zemi nebo v zahraničí. Pravda je ve skutečnosti ale docela odlišná. Více než polovina této produkce nakonec končí v ilegálním obchodě s narkotiky. Ve velkoměstech, jako je Bombaj, Kalkata a Madrás, odkud lze získat alespoň nějaké statistické údaje, třeba jenom přibližné, se odhaduje, že asi 15% populace užívá drogy.
V nižších společenských třídách se tento podíl zvyšuje až na 60%. Z toho lze usoudit, že celkem asi 30% indické populace, což znamená 300 milionů lidí, bere drogy buď pravidelně nebo příležitostně a že je získává na černém trhu. To ovšem představuje doopravdy obrovský trh. Třeba, že to z jakýchsi důvodů světová masová média stále ignorují. Jsou to doslova tisíce tun opia, marihuany, hašiše a heroinu i dalších psychotropních látek. Obrovský objem tohoto zboží je určen jednak pro místní spotřebu, jednak pro export. Celý tento obchod je pod kontrolou místních i zahraničních mafií, o kterých se dosud mnoho neví. V Indii, snad více než kdekoliv jinde na světě, je základem jejich moci především bída a zoufalství. Podle tisku se odhaduje, že je zde více než 50 milionů lidí úplně odkázáno na kriminální zdroje obživy. Už před více než stoletím připravili tyto bídné životní podmínky půdu, aby se angličtí koloniální finanční magnáti dopracovali ohromného jmění. Byli to všichni ti Messesonové, Beringové, Rothschildové, Lehmanové a Astorové. Jména, která bychom měli právem považovat za třetí vrstvu zločinu 19. století. Obrovský obchodní syndikát, britská východoindická společnost, se tu spojila se společností Nebe a Země, nejmocnější čínskou triádou oné doby, aby položila počátek obchodu s narkotiky ve světovém rozsahu. Nakonec ovládla valnou část produkce opia v zemích, které dnes nazýváme zeměmi Zlatého trojúhelníku a Zlatého půlměsíce. Zlatý trojúhelník a Zlatý půlměsíc geograficky představují rozsáhlé oblasti, na nichž žije mnoho rozličných národů. Táhnou se od Číny do Indie, od Íránu do Afghánistánu a Pákistánu a od Barmy do Tajska a Laosu. Ve všech těchto zemích bylo pěstování opiového máku známo už nejméně od časů Alexandra Velikého. Marco Polo píše o kvetoucích polích máku v Badachšánu, ležícím v dnešním Afghánistánu. Jenže za oněch dob se výtažek získávaný z makovic využíval především k léčebným účelům. Až v 18. a 19. století, když monopol na obchod s opiem přešel do britských rukou, se pěstování máku nebývale rozšířilo. Britským finančním magnátům a jejich obchodním společnostem, které se tak ve skutečnosti proměnily v první drogové mafie, to dopomohlo k získání nesmírného bohatství. Dnes tyto země produkují dohromady asi 70% všech opiátů, které se objevují na ilegálním světovém trhu s narkotiky. V oblasti Zlatého trojúhelníku se vyprodukuje 3270 tun opia ročně a v oblasti Zlatého půlměsíce 1328 tun. Dohromady tedy 4600 tun. Podívejme se, jak se cestou ke konečnému spotřebiteli zvyšuje cena výchozí suroviny, opia. 10 kilo opia pocházejícího ze Zlatého půlměsíce stojí asi $350. Ve Zlatém trojúhelníku $2200. Na cestě od základní suroviny až ke zboží určenému k pouličnímu prodeji se jeho cena zvýší až 2000krát. To znamená, že 10 kilo opia koupeného za $350 vynese $700,000 při prodeji na ulici a 10 kilo koupených za $2200 vynese $4,4 milionu. Odhaduje se, že každým rokem světové mafie vrhnou na trh drogy v ceně 6 až 8 miliard dolarů. Orientální mafie v důsledku přímého využívání bídy, díky zkorumpovanosti politické sféry a s využitím svého těsného propojení se světovými finančními systémy, mají zaručené zisky ve výši řádově mnoha miliard dolarů. Ty jsou pak reinvestovány do některých legálních nebo ilegálních podnikatelských aktivit, z nichž jim plynou opět další zisky. Tato říše zločinu, mnohem starší než sicilská mafie a ostatně dokonce mnohem nebezpečnější, poněvadž škrtí hospodářský život celých velkých zemí, je však mnohem méně známa. Jiné drogy jsou ve hře v jihoamerických drogových kartelech.
ale společný jmenovatel zůstává. Opět je to bezohledné parazitování na bídě a zaostalosti obyvatelstva a využívání velké zkorumpovanosti mnoha představitelů finančního a politického establishmentu. Snad až extrémní příklad tohoto druhu parazitování. Aqua de Dios, osada v Kolumbii. Je zde kolonie malomocných. Obchodníci s drogami údajně s tichým souhlasem místních úřadů distribuují mezi postiženými narkotika, mnohdy docela zdarma. Takže ti, jak po fyzické i po psychické stránce, zůstávají vázáni ke svému ghettu a nepůsobí problémy. Kvůli zisku se mafie nikdy neštítí parazitovat na lidské bolesti a utrpení. Laboratoř je základním nezbytným krokem na cestě, jak dostat drogy na trh. V podobných primitivních zařízeních se výchozí substance, v našem případě morfium, přeměňuje chemickým procesem na heroin. Při výrobě heroinu je třeba působit na morfium acetanhydridem. Jestliže výsledný produkt dál přečistíme, získáme heroin 3. A jestliže v tomto procesu dále pokračujeme, získáme heroin 4. U něhož může stupeň čistoty činit až 80 až 99%. 5 kilo opia vydá asi 0,5 kilogramu morfia. Z něhož lze zase získat zhruba 150 gramů heroinu. 150 gramů smrti. Ale právě smrt přece přináší mafiím ve světě jejich nesmírné bohatství, až se skoro zdá, že tento koloběh nedokáže nic zastavit. Nejvíce rozšířený typ heroinu, který je vyráběn přímo pro účely drobného prodeje, bývá obvykle nazýván street heroin, heroin pro ulici. Bývá to bílý nebo hnědý prášek, dost podobný mouce. Jestliže je čistý, mívá nahořklou chuť a ostře páchne po octu. Čistý nebývá nikdy. Obvykle bývá řezaný nejrůznějšími přísadami. Může to být třeba mléčný cukr, chinin, škrob, mastek, cukr nebo strychnin. Heroin, který se dostane k velkoobchodníkovi, bývá obyčejně asi 60%. Zatímco heroin prodávaný na ulici mívá čistotu pouze asi 7%. Někdy může dokonce klesnout až ke 2%. Při závislosti na heroinu lze u narkomana konstatovat velice závažný klinický obraz. Často se ani nedají dobře rozlišit primární patologické jevy, vyvolané vlastní toxicitou substance, od jevů sekundárních, které mají svůj původ v celkově špatném fyzickém stavu narkomana. Opiáty sami o sobě patrně nemusí způsobovat nezvratné poškození zdravotního stavu. Nicméně jejich dlouhodobé užívání má za následek snížení činnosti mozku a zhoršení plicních funkcí, které může nakonec vyústit v úplnou paralýzu respiračního ústrojí. Sekundární onemocnění jsou většinou důsledkem intravenózní aplikace drogy. Největší hrozbu v současné době představují virová hepatitida, endokarditida a AIDS, vyvolávaná virem HIV, přenášeným kontaminovanými injekčními jehlami. Narkoman neustále zvyšuje své dávky. To je důsledkem vzrůstající fyzické tolerance. Závislost nastupuje už po jednom nebo dvou týdnech každodenního užívání. Pokud narkoman drogu vynechá, nastává u něho takzvaný absťák, správněji abstinenční syndrom. Bývá to sice skutečně velmi dramatický a fyzicky bolestivý stav, avšak nikdy nemývá smrtelné následky. Naopak předávkování bývá takřka vždycky fatální. Dochází k němu tehdy, jestliže si narkoman aplikuje větší množství čisté substance, než může jeho organismus snést. Přitom dokonce ani největší experti mezi toxikomany závislými na heroinu si nemohou být jisti, jaká je skutečná čistota dávky. Ze vzhledu látky se totiž nedá poznat nic. Dokonce ani chuť nebo pach nevaruje člověka o stupni toxicity. Heroin je prostě zákeřný a tichý zabiják, který udeří bez varování.
Takzvané předávkování nemusí být ovšem vždycky způsobeno mimořádnou čistotou látky. Mnohem častěji k němu dochází tehdy, když překupníci řežou drogu životu nebezpečnými příměsemi. Jednou z nejnebezpečnějších běžně užívaných příměsí ke zvýšení objemu je strychnin. Existují také druhy nepřečištěného heroinu, jako je třeba černý dehet, který se kouří. Zde bývá obsah aktivních příměsí mnohem vyšší, než bývá obvyklé u běžného heroinu prodávaného na ulici, a organismus narkomana jej proto mnohem hůře snáší, obzvlášť jestliže už je užíváním drogy oslaben. Riziko předávkování představuje pro narkomana největší hrozbu. Pokud dojde k předávkování, postiženému postupně slábne dech a přivést jej znovu k vědomí je už takřka nemožné. Rychle nastupuje koma a oběť téměř vždy umírá. Mezi drogy a mafii lze klást rovnítko. Všechny mafie, a to bez ohledu na svůj původ, se zabývají obchodem s narkotiky i s cynickým vědomím, jak zhoubné jsou následky jejich aktivit. Mafie rovná se drogy. A drogy, to znamená vždy jenom bolest a smrt. Aby ukojili svoji nenasytnou touhu pomoci a zisku, vrhají mafie na ilegální světový trh každým rokem více než 5000 tun opia. Ve Spojených státech žije více než 2,5 milionu závislých uživatelů heroinu. V Evropě je více než 2 miliony uživatelů závislých na heroinu. V zemích třetího světa je více než 15 milionů uživatelů závislých na heroinu. Mafie podporované politickým a ekonomickým establishmentem zaplavují každým rokem světový trh více než 200 000 tun koky. Ve Spojených státech je více než 7 milionů uživatelů závislých na kokainu. Evropa má více než 5 milionů uživatelů závislých na kokainu. V zemích třetího světa je více než 20 milionů uživatelů závislých na kokainu. V neskrotné touze pomoci a zisku dodávají mafie na světové trhy každoročně více než 100 000 tun marihuany, hašiše a dalších drog přírodního původu. Počet lidí, kteří užívají takzvané lehké drogy, nelze vůbec odhadnout. I ti mohou být časem zlákáni k užívání tvrdších drog a dostat se do otroctví mafií. Mafie rovná se drogy. A drogy, to znamená bolest a smrt.
Tato věta by měla zaznít jako kletba nad všemi těmi, kdo se z neukojitelné chamtivosti přičinují o vznik tohoto otroctví.